Takže čau, já jsem Ondra a vítám vás trošku netradičně u našeho videa z Rails of Ostrava. Určitě se ptáte, proč jako teďka nevidíte záznam ze hry a už jako někde netrajdáme s těma tramvajkama. Tak to je z jednoho prostého důvodu, a to toho, že jaksi, když já jsem natáčel svou část první, my jsme se rozdělili, že první, že poprvé budu natáčet já, pak se prohodíme a potom to spojíme do jednoho videa. Jenže jsem teďka jaksi před editem zjistil, že ten záběr je takřka nepoužitelný, bohužel. Byly tam menší technické potíže, kdy Nelly nebyla vůbec slyšet, a když už byla slyšet, tak byla slyšet asi tak, jako bychom si volali někde, já nevím, přes nějakou vysílačku v tanku. Takže proto takto, tudíž uvidíte jenom tu část Nelly, a což si ale myslím, že bude možná i to zajímavější. Protože se tam stala taková menší kuriozitka, ale to se necháme až na video. Takže si užijte video a snad se to do příště už nestane. Super Ečko, zavřít dveře a jdem. Ahoj, si služební jízdu. Jo, tam máš to nalevo. Tak, super šikovná a jedem 15 let, jo? A já můžu takhle. To je hustý. Já nemusím bez VSAD. Když tru, my jsme tu taky stáli, ale... My máme právo se zloby. Natáčíme. Ach jo. Ježiš, já furt jedu. No, trošku no. Ale jako v pohodě ne, já si naštěji rychle. Jak tady klikám. Super, tři kachny za sebou, to se tak nevidí. Nechceš mu napsat do chatu? Myslím, že on je AFK. Koukám si ten chypek, že ona má zvoní už. A ti otevřu dveře, ty tam na ně naběhni, nevíš. No nekecej! Nevěřím! Já nevěřím vlastním očím! Tak pojď nastup. Čekám se na zastávce. A ten blinker si vypni. Máš blinker zpráv. Tak máš zavřené, máš otevřené dveře, to víš? Já jsem... Dobrý, já jsem naskočil, pojď. Jseš na tramvaji? No, já jsem v tramvaji. Oho, okay. Tak jakože doprava tam jedem my taky, tak jedem. Aha, on je tady ještě jeden. Pokud se nezastaví a 10 maximálně, jo, nebo. Jsem trošku zabugoval dveře. Co se děje? Ne, to sekali dveře. A! Zavíráme a jedem. Tak tohle je hra plná failů, ti říkám. Tak a můžeš pade. To z mě vidět tu moji myš, jak rychle skočila na tu zelenou. Jo, to taky schápu, to používám, vydávám. Vidět můj myš, jak skočila na tu zelenou. Jo, taky schápu, používám, vydávám. Jde. Jestli chcete video, jak Ondra učí Nelly Sims, tak zde dejte, jakož nám ty videa, jaké mají úspěchy z Rails of Ostrava, tak zde dejte minimálně 30 lajků. OK. A prosím tě, zastav a nahoď si 14 na hranečník. Šikovnej a šikovná a zapni si announcementy.
se mi trošku zakymácla tramvaj. Tak, dveře, zvonek, jízda. Ty kokso, budu ještě profesionální driver. Kámo, já mám málo, já tohle druhého... Tady bych doporučil držet 30, jo? Jo. Yeah. To besičko tady. Vidím zatáčky. Oblouky. Já jsem to řekla schválně. Co je? Ale ten je hodl. Kam prosím vypni hovor, mě volá babička. Babička forever. Zastávka. Hranečník. Tak a teďka poprosím menší komentáře, už tady nahodíme. Ajaj. Otvor dvere, zavři dvere. Zavírám. Zazvoň. Zavírám. A jedem. Zvoním. Žum. Nejvíc, a tam bych to prodal 40 na tom mostě, jo? Jo. Takže tak kámo je menší rada od profesionála. Jo jo, v pohodě. Ten, co nám tam blokoval zastávku, se mě chce přijat do friendu, zapomeň. Tak, tady menší nějaký, chci to... Ty klaň, ty kotele. To tam necháš, jenom to vypípáš. Já mi se poslouchá to hlášení a řekl krásně, typek to hranečník. Nezastavujem teďka. Ranešník. Projíždíme teďka dvě zastávky. Dvě. Plnou rychlostí myslím, že můžem. Zatáčka. Já nebudu z těch sluchátek na moje uši. Už jsem myslela, že ze mě ohlucháváš. Tady další zatáčka. Já tady končím. Počkej, tady ještě taky jedu, že? No, Ondru, žiješ? Lidi, ona si umřel. Tak jdeme kecat. Tak, tamhle další velká zatáčka. Ne, sorry, dobré, už se uklidním. Máme tady další oblouk. Mně to prostě nejde z hub, do huby, prostě tady tohle sto. Pardon. Prostě zatáčka forever. Tady už pro mě zastavujeme. Říkal, že dvě zastávky. Ale furt jako volá, takže asi není zase tak mrtvý. Aha, mba, pryč, joj. Takhle linku, no. Nevadí, stejně to v tom videu nechá. To video si čtyřikrát projedeš. Jak nevypneš jediné slovo. Tak přísám, že tě ještě dneska rozkuchám. Ne? Ano. Zastávka, dobržujem. Já vím. Potom si poslechneš ten můj záběr a uslyšíš, co jsem tam říkala. A Erko, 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 Erko. Potom drž Erko teďka, jak budeš blížit. Jo. Pak uslyšíš, co jsem tam říkala v tom tom. Ty jsi tady asi nebyl. Uslyšíš, co jsem říkala. Jak jsi mi dvakrát řekl zatáčka, tak jsem odeš. Já jsem to pak řekl po třetí. No to už jsem neslyšel naštěstí. Erko držíme, jo? A 10. Jo, dobře, šikovná, přehodila jsi to. Už nemusíš. Držet Erko. 10 stále. Přehodila jsi to? A jenom bych chtěla podotknout, aby ses v tom záběru podíval, že ty řekneš jeď 10 a já tam skoro 13. FBI, open up! Tak aby ses na to zaměřil v tom záběru. A brzda, brzda. Stop, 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 stop. Ok, to musím vychytat. Dobře, ale jinak jako, co jsem tak viděl, tak když bychom to ještě trénovali, tak jo, máš potenciál na to se stát správnou realizovou strávařičkou. Já si ho dám tady do česky. Ano. Já? Takže můžete ohnotit Nelly výkon do komentářů. Ano. A 30 lajků pro učíme řídit Nelly sim. Ano. A
Kam jdeš? Nevím, můžu? Kam si jako myslíš? Chtěla si jet ještě někam. Takže vám děkujeme za sledování. Můžete dát like. Odběr na náš Instagram, na náš Discord server, má to v popisku videa. Ano. Děkujeme za sledování a nezapomeňte 30 lajků, prosím. Ještě to řekni po čtvrté. 30 lajků pro Ondra učí řídit Nelly. Ondra učí Nelly Sim. Ano, naopak by to nešlo, jelikož... Naopak by to nešlo, jelikož Nelly má v Simtu nahráno dohromady asi 6 hodin a já... A já, hele, kolik to mám vlastně hodin? Nevím, ale mám víc i v Mafii. Dejte mi 5 vteřin a řeknu vám, kolik mám v Simtu hodin nahráno, jo? Dejte mi fakt 10 vteřin? Počítej mi to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nemusíš. 8, 9, 10. Ticho buď. Myslím, tu mám nahráno tady 1240 na hodin, takže nějaké ty zkušenosti tam asi budou. Ti dám ticho buď, ty hubu drž. Jak my jsme si znali to? Založili účty, takže já jsem se založil účet 14.8.2018 a Nelly 14.8.2020. Takže to je fány. Jo, to se opět povedlo, že na randova jsme ani nevěděli. Ano. Takže se mějte a... Pro další videa, like a čau! Prosím, když tak na disk, já ti tam udělám složku rovnou. Jasně, není problém. A jinak tu paranormiku teďka bych neviděl, musíme s mámkou s bordelem. Pak jestli... Jdete do bordela? Ne, musím s bordelem k popelnicím.